Území dnešní Moravy bylo osídleno už v pravěkých čtvrtohorách. Jako politicky i kulturně významná oblast Evropy vstupuje území Moravy, nazývané tehdy Velká Morava, do světla historických pramenů počátkem 9. století. Velká Morava získává na výjimečnosti v roce 863 příchodem Konstantina a Metoděje, kteří se zasadili o vznik originální psané i slovesné kultury. Od 11. století, kdy Moravu dobili Přemyslovci, je spravována jako markrabství moravské. Toto označení jí ostatně vydrží až do roku 1918. Přemyslovská éra končí roku 1306 vraždou českého krále a moravského markraběte Václava III. V Olomouci. Po neklidném období připadá Morava rodu Lucemburků. Známým panovníkem této dynastie je Jošt Moravský, který dosáhl dokonce titulu římského krále. V roce 1645 na Moravu vtáhlo švédské vojsko a obsadilo většinu měst. Brno se však díky dobrému opevnění a obraně pod vedením statečného Radvita de Suš ubránilo. V roce 1782 přiznal osvícenský panovník Josef II. Brnu s definitivní platností postavení hlavního města Moravy. V roce 1805 probíhá proslulá bitva tří císařů u Slavkova, v níž francouzský císař Napoleon poráží spojená vojska rakouského císaře Františka a ruského cara Alexandra. Ocitáme se na počátku 19. století. Na Moravě vznikají první strojírenské firmy, což jí určuje důležitou průmyslovou roli v rámci rakousko-uherské monarchie. V roce 1918 vzniká samostatný československý stát a monarchie i markrabství moravské jsou definitivně otázkou historie. O rok později je v Brně založena Masarykova univerzita jako druhá česká vysoká škola. Během druhé světové války bylo vyhlazeno na 80 tisíc Židů, žijících v protektorátu Čechy a Morava, jak byla část československého území v letech 1939 až 1945 nazývána. 26. dubna 1945 bylo Brno osvobozeno Rudou armádou. Obyvatelé hlásící se k německé národnosti byli z Československa odsunuti, což se někdy neobešlo bez násilnických excesů. V roce 1968 se Morava stává součástí České socialistické republiky. Následujících 20 let budou lidé žít v atmosféře šedého období normalizace, které definitivně skončí až se sametovou revolucí v roce 1989. Naše země, rozdělená v roce 1993 na Českou a Slovenskou republiku, se vydává na cestu demokracie.